na startovní metě 400 metrů. Starter je řadí do co nejvyrovnanější formace. Už má pokyn z věže, aby odstartoval a v tuto chvíli se tak stalo a do z těch poníků Pony Ligy 2017, ten finálový díl byl odstartován, velice dobrý start, měla Chaney tam u bariéry a také vnějškem Larry Strakáč, za kterým se snaží Kitty, která teď plní roli favoritky a Kitty, tedy v tomto dostihu zvítězí. Tereza Winterová potvrzuje své celkové vítězství. Kitty první, druhý Larry Strakáč, třetí Fénix, čtvrtá Čejný a pátý při své mostecké premiéře Or Orion HVB.